opakování, vzájemná poloha bodu a přímky. Cvičení 3. Přečteme si zadání. Podle zadání řešte úkoly do sešitu. Do jakého sešitu? Do sešitu na geometrii, kde nejsou linky, čili nelinkovaného, ale aby nám nelítaly řádky, tak tam máte podložku, která je linkovaná. Tak, vyznačte bod K a bod L, a narýsujte všechny přímky, které procházejí současně body K a L. Narýsuj bod K. Teď ho pojmenuji, bod K. Narýsuj bod L. Tak. A nyní si vemu pravítko a budu se snažit narýsovat všechny přímky, které současně procházejí bodem K a bodem L. Tak, tady malinko takhle. To by mohlo být ono. A narýsuji přímou čáru, které dám jméno N a mám narýsovanou přímku N, která současně prochází bodem K a bodem L. Existuje ještě nějaká? No, ať bych to zkusil. No, tak pořád je to ta sama. Hm. Takže já jsem si tady potvrdil, že dvěma body může procházet opravdu pouze jediná přímka.